Ludvík aškenázi, Milenci z bedny. Odkud se ta bedna vzala, to nikdo neví. Ani domovní důvěrník, ani domovnice, ani pan Masopust. Říkalo se, že jí jednou přivezl menší méblák, žlutě lakovaný, odřený a bez nápisu. Takže se od prvního dne nevědělo, kdo byl dovozcem a kdo adresátem. Ti, co se na ten případ ještě pamatovali, a bylo jich pět, vypravují, že z toho mébláku vylezli dva chlapy v kožených zástěrách, velcí nemluvové a jako atleti. Vindali tu bednu tak, že snad ani nehnuli prstem, jen se dotkli zadní stěny a ona se jim odklopila. Potom vynesli tu velkou bednu na dvorek. Otvrkli si nějak tajemně a tak se po sobě podívali, jako by se jim strašně ulevilo. Už chtěli odejít bez slova a stejně nenápadně, jak přišli, když je oslovil z Pavlače pan Masopust, šofér pohřebního ústavu, který byl toho dne v dobré náladě, náramně vyspalý a úplně střízlivý. Dobrý trochlapy, křikl na ně přívětivě. Komu tu kysnu vezete? Však to tu máte napsaný, řekl jeden z těch dvou. A tak se podíval, že pan Masopust, který se na hřbitově nebál ani o půlnoci, zbledl a tajně si odplivl. Když přišel dolů, chlapi byli pryč a na bedně nebylo nic, ani nápis, ani cedulka. Pan Masopust šel k oknu vdovy Emílie Šustrové v přízemí, zaklepal dvakrát na sklo a povídá. Paní správcová, přivezli nám bednu. Tím dostala věc úřední nádech. Pan Masopust šel rychle nahoru, protože jeho oblíbený papoušek Lora, kterého vynesl k ranímu vyluftování, mu se radil před celým domem. Dí na kutě, starej, kdy si ožralej. Loro, odpověděl pan Masopust vtíravým šepotem. To seš kamarád? Na koho si to dovoluješ? Na pána? Papoušek si nedal říct, a trval na svém. Byl to papoušek, skandalista a chuligán. Pan Masopust mu mnohé promíjel pro jeho úctyhodný věk. Jen jedno mu nemohl zapomenout: že se jednou ztratil a nakonec se ukázalo, že se schoval pod postelí. Loro, řekl, když ho našel, tak tohle mám za všechno? S Laurou pan Masopust zkusil mnoho. Proto běžel teď na Pavlač popadl klec a oddychl si až v kuchyni. Letmo si vzpomněl na bednu. Řekl si, že to tak nenechá. A nechal to tak. Bedna ležela na dvorku. Nápadná a barevně sladěná. Vyhřívala si staré dřevo na slunci. Do večera si ji nikdo nevšiml, až po půlnoci o zakopl klavírista Ludvík Vošáhlík, který se vracel z oslavy svého absolventského koncertu. Byl v náladě, které se říká růžová, ačkoliv její barva je pokaždé jiná. Vzal tedy zakopnutí jako varování osudu a řekl si, Ludvíku, kdo si vykračuje příliš jistě, zakopne obednu. To si pamatuj, vole. Napadlo ho dokonce, že bedna jiné poslání vůbec neměla, neboť ve svém věku soudil, že se všecko děje jen kvůli němu. Příští den bednu očuchala kočka Mařena. Vyzkoušela ji drábkem, obešla ji dvakrát nebo třikrát krokem dravce a nechala ji být. Mařena lehávala v neckách celé dopoledne a byla ráda, že kočky nemusí dělat. Bylo to zvíře msné a líné. Zneužívalo dobroty a osamocenosti vdovy Emílie Šustrové, která na ní dělala. Dvorek byl jako tisíce jiných. V ranním vánku se sušilo všelijaké prádlo, pod ním schly necky a mezi bednou a neckama stál napůl rozbitý květináč se zvadlou funkcí. Ráno? vdova Šustrová metla dvorek a narazila na bednu. Svítilo do ní právě sluníčko a kočka Mařena toho využila. Přeskočila z necek do bedny a ulhla tam s pocitem dokonaného činu. Jen spí, zvíře mazané, řekla vdova Šustrová s velkou něhou. Ty se zdovedla narodit, holka. Tím pro ní skončily úvahy o smyslu bedny pro tento dům. Když pan Masopust vycházel na ulici, napadlo ho, že chtěl tu bednu rozsekat a spálit, ale nerad se vracel. Byl pověrčivý. Tak si bedna zachránila život, neboť život má všechno. I bedny. Bedna měla výhodnou polohu ležela stranou od hlavních komunikací na dvorku. Na sever od klepadla, jihovýchodně od popelnic. Dopoledne do ní svítilo slunce, odpoledne ji zaplavovaly měkké modravé stíny. Byla velká, vlídná, voněla starým dřevem a koloniálem, skořicí, kořicí, kakájem, pepřem a vanilkou. Byla to jistě bedna s minulostí, ale koho zajímá minulost beden, První měsíc se v ní schovávali milenci. Snad se pro jejich úmysly nehodí slovo schovávali. Nechtěli se schovávat, chtěli jen být spolu, pokud možno v uzavřeném prostoru a hlavně dlouho. Neměli byt, proto se spokojili i s bednou bez víka, jakmile zjistili, že z pavlačí není vidět na dno. V těch dobách byla velká města přelidněna. A kdo bydlel, byl považován za šťastného. Oni nebydleli, avšak byli také šťastní. Měli co chtěli, i když ne se vším všudy. Slunce a stín, vůni koloniálu a starého dřeva, ruce a nohy, já nevím, co všecko. A jeden druhého, ale to si asi jen mysleli. Dívka byla krátce ostříhaná a bylo jí sedmnáct. Jejímu účesu se říkalo Říman, což znělo neorealisticky. Leskla se hnědí a zlatem. Nosila blůzy s námořnickým výstřihem, ale bez záměru. Jen nohy měla trochu příliš pevné, ale to nevadilo, protože byla všude zdravá a pevná, světlá a strašně milá. Snášela svému milému modré z nebe, protože nic jiného neměla, i když věděla, že ji jednou opustí. Jmenovala se Slávka. Mladenec jménem Joška byl malíř, který si ještě nezamaloval. Živil se jako grafik a nevydělal si zatím ani na hodinky. Jen na kalhoty z rezavého manšestru. Měl ještě černý svetr, ručně pletený, ovšem jinou dívkou. Byl ke krku a v bílém žáru letního slunce vnášel do bedny kousek noci. Načekal se na slávku hodně a nejen na slávku. Ve volných chvílích vymaloval na vnitřní straně bedny, ozářené sluncem, modrou křídou okno. Na něm žluté květované záclonky a na řím se tulipán. Bylo to pro tu dívku, aby měla kam koukat. Ale jí nestačilo pouhé okno s tulipánem. Chtěla mít mnohem víc, i když to bude jen namalované. Byla z druhu dívek, jimž je nutno opatřovat dary ve velkém množství. Pořizovala si z nich pak různá panoptika a vitríny, neboť jako každá žena tušila, že bude jednou živa jen ze vzpomínek. Dary malířovi jí byly nejmilejší. Neměl nic a přesto dával. Nechceš ledničku? Ptal se. Chci. Odpovídala dívka dychtivě a celá se chvěla velkým vnitřním smíchem, který se na vteřinu obracel na ruby a byl pláčem. A všechno to vyvolávalo jedno z nejstudenějších slov na světě, nad které vynikají jen tři: ledovec, severní pól a nejnižší bod mrazu. Jí to slovo hřálo: Vy chcete plynovou? Ptal se ještě ten malíř, nebo chcete elektrickou? Mezi tím malováním se občas líbali a slunce je polévalo vědry světla. Ještě si objednávám peršana, právého buchara, říkala dívka v přestávce. Pak si pořídili křídový gauč, nejdříve jednolůžkový a pak přece jen rozkládací. Jeden a půl. A ještě věšák, na kterém vysel namalovaný klobouk cizího pána a jeho plášť kdy půjde pryč, říkal malíř. Ale nakonec odcházela Slávka. Měla kroky, jako když začíná velký déšť. A on si po jejím odchodu zapálil lulku a blahopřál si k té bedně, k té staré útulné bedně, vonící koloniálem, do níž není vidět ze žádné pavlače. Dlouho v ní ještě sedával, zlenosti, a také, aby mohl zdokonalovat své kresby. Nevadilo mu, že jsou na dřevě a že je možná smaže první liák. Říkal jim fresky. A oni to nakonec fresky byli. Příští měsíc byl květen a ten přinesl několik změn. Kočku Mařenu začal navštěvovat v neckách kocour, celý černý s elektrickým ocasem. Jeho spády nebyly milostné, spíše ji záviděl to místo na slunci. Našlapoval tiše a ďábelsky. A když měl volnou chvíli, brousil si drápky. Kočka Mařena již dávno nebrala kocoury vážně. Jak ona, tak vdova Šustrová znala jejich povahu bylo jí od první chvíle jasné, že takové kocouří obcházení, naparování a elektrizování je marnost nad marnost. Nicota a bublina. Následkem tohoto neochvějného postoje kočky Mařeny objevil černý kocour bednu a velmi se polekal, že je v ní také něco černého. Měl ctižádost být nejčernější skvrnou na dvoře. Skočil tedy s naježenými fousy rovnou do té jámy lvové, protože lvů se jako příbuzných nebál. Zjistil, že to černé a znepokojující má chlupy a že ty chlupy pouští. Zatvářil se tedy hrozivě, zasvítil magicky zelenými duhovkami, prohnul kočičí hřbet a vstyčil elektrický ocas. Tě bůh, démonku, řekl malíř, který se právě probudil. Byl sám v bedně a to se mu teď stávalo dosti často. Měl čas na přemýšlení a když se moc nudil, tak také přemýšlel. Ovšem ne o svém uměleckém vývoji, ale třeba o tom, jestli se rybám zdají sny, kde by se dali koupit kvalitní čepelky na holení a proč se jedna motř jmenuje berlínská a jedna zeleň svinibrocká. A pod tím vším přemýšlením mu zněly kroky jako když začíná veliký déšť. Ale to se mu většinou zdálo. Potěšila ho tedy návštěva z temnot. Jak již bylo řečeno, měl při vší své veselé letoře sklony k temným barvám. Jeho touhou bylo malovat smuteční parníky na Vltavě a venkovské pohřby. Ale kocour v té bedně dlouho nepobyl. Z Pavlače sletěl kus šedého balícího papíru zatěžkaného kusem uhlí. A elektrický kocor v tom viděl hrubé porušení bontónu. Urazil se a byl v tahu. Milý Joško, psala Slávka na tom balícím papíru. Naši si na mě zasedli, že jsem coura a že všecko vědí. Ale nevědí nic a ty také nevíš nic. Joško, už mě dnes nečekej a moc jsem nechoď. Ono se to nějak srovná a nemyslíš si, že o tobě nevím, že máš ještě jinou. Ten svetr není koupený, ten je pletený a vzala tím míru. Buď hodnej a já tě nepřestanu milovat, Slávka. Douška. Namaluj tam televizor s velkou obrazovkou a opěka čtopinek. Malíř si řekl, že toho dne už nepůjde domů. Bydl daleko a nechtělo se mu rozestýlat postel. Vzpomněl si ještě, že má doma neotevřený balíček, který mu poslala maminka. Bylo v něm prý pečené kuře, švestkový koláč, kapesníky a vybílené spotky. Pomyslel si, že zatímco on tráví čas v bedně, kuře v balíku zasmrádne. Pak usnul a jeho poslední myšlenka byla, musím vydělat nějaké peníze a poslat je mamince. Myslel na ně někdy, kdežto ona na něj myslela stále. K večeru se přivalil tlustý měsíc, v jeho bílé záři vypadaly popelnice jako malé hrady. Fuksie jako divoká palma a necky jako gondola. Měsíc se choval jako obvykle, svítil na postele a zalezl dokonce i pod ně. V různých bytech bylo neuklizeno a kde kdo nemohl ráno najít ponožku nebo bačkoru. Posvítil si také na slávku, která ležela v malém pokojíku pod velkým obrazem Krista pána. Spala neklidně a zdálo se jí, že jde někam na nádraží s kufrem, ve kterém je namačkáno několik tisíc malířů v černých svetrech ke krku. Diogenes bydl v sudu a přesto k němu přišel Alexandr Veliký a Macedonský zároveň. Tak také i ten malíř dostal návštěvu hned příští den ráno, jen co se probudil. Nebyl to císař ani jiná korunovaná hlava. Byly to dvě hlavy bez koruny. Jedna s mašličkou a druhá střapatá. K bedně přišli dvě děti. Jedno z prvního patra a druhé z třetího. Každému bylo pět a proto dosud neviděli člověka v bedně. Pane, co tu děláte? řekl chlapeček. Já tu bydlím, řekl malíř slušně. V bedně se nedá bydlet, řekl chlapeček, také slušně. Ale dá. Ale nedá. Ale dá, když v ní bydlím. A jste vy člověk? řekl chlapeček, kterému černý svetr připomínal jednu strašidelnou ilustraci a už začínal litovat, že šel k bedně tak blízko. Tu se tedy malíř líně zvedl, oprášil černý svetr a učesal vlasy oběma rukama. A pak jim s nemalou píchou ukázal, jak je ta bedna přepichově zařízena. Ukázal nejdříve okno s tulipánem na římse, potom ledničku a nakonec i ten věšák s kloboukem a s pláštěm cizího pána, který tu byl včera na návštěvě. A všechno tu ve spěchu zapomněl. Na tom okně to jsou záclony? řekla holčička. Ty je to jen namalovaný, rozčílil se chlapeček. Ale jsou květovaný, řekla holčička. A prací. Potom obešla bednu a jen v jednom místě se dotkla škvíry mezi prkny. A prkno najednou povolilo a v té bedně se udělala dvířka jako do domu. Vešli tedy oba těmi dvířky a on šel první. Byli si podobní, přestože chlapeček měl dlouhé kalhoty a holčička bílou zástěru. Ona byla drobná a snivá, on hranatý a trochu drzý. A od dospělých se lišili jen tím, že řekli, co si mysleli, dělali, co chtěli a že si hráli neustále. To tady bydlíte pořád? zeptala se bílá zástěrka a vykulila oči. Pořád ne, řekl ten malíř otráveně a čistil si nechty třískou. Někdy také bydlím jinde, ale nerad. A nebojíte se, řekla bílá zástěrka, že se vám sem někdo nastěhuje, když tu nejste? Ať si. To bychom tu mohli bydlet taky? Klidně. Jdi ty hloupá, povídá chlapeček. Dík nemáš degret. Malíř nebyl byrokrat. Papír měl, ten balící od slávky. Tušku taky a dokonce červenou. A tak jim ten dekret na počkání vystavil. Nakreslil dolů kostrbatý domek jedním tahem a z komínu vycházela písmenka d e -G -r -E -t. No jo, řekl malíř, jste manželé? Co to povídáte, pane, řekl chlapeček. Dík jsme děti. No jo, řekl malíř, to s ní nemůžeš bydlet v bedně, když si ji nechceš vzít. Vrať degret a koukej plavat. Na co si hraješ? Já si rád hraju na válku, řekl chlapeček. Ale chci mír, taky si rád hraju na policii. Tak vrať degret, pravil malíř, velmi přísně. A já si ráda hraju na tatínka a na maminku, řeklo děvčátko milostně malíř si řekl, že se něčím podobá slávce. Ale také Ireně a trochu věře. Pane, nechte nás tu bydlet, řekl chlapeček. Buďte tak hodnej, pane, prosila holtička. A nechte nám ten nábytek. Co vám to udělá? Tak si plácněte, řekl malíř. A bydlete tu dlouho, dívejte se na záclony a když vám bude smutno, tak si pustíte televizi. A když vám bude ještě smutnějc, Pozvete si černého kocoura s elektrickým ocasem. A když nám bude ještě víc smutno? Řekla holčička. Uvařte si polívku. A když nám bude nej-nej-nej si do postele. Všechno jim vysvětlil, udělal ze škvíry díru, a to byly dveře. Ještě přimaloval klec s pípajícím kanárem, řádně za sebou zametl rukávem černého svetru. Rychle si oprášil kalhoty a byl hotov k odchodu. Tak a nikdo na vás nemůže, pravil. Jen já a Slávka. Znáte Slávku? Já ji znám, řekla holčička. Já ji znám taky, pravil chlapeček. Ona má trest, že se courá, zašeptala holčička s účastí. Mně se líbí, povídal ten malíř. Vám se nelíbí? A pak už jen všichni mlčeli pod velikanánským modrým nebem. Byla to tichá vzpomínka na slávku, která měla trest. A přesto si malovala ústar těnkou, bledého, moderního odstínu. Malíř se ještě podíval na Pavlač dlouze a vyčítavě, ale tam se vyhříval papoušek pana Masopusta, znavený nespavostí, známý nervóza, nejstarší v celé ulici a možná, že v celé Praze. Říkalo se, že je mu víc než 150 let a že předpověděl o studu u Hradce Králové, degradaci polního maršálka Benedeka a zánik Titaniku. Pak se ho raději dlouho na nic neptali, ale byl na světě klid. Uražený papoušek Lora pak už nepředpovídal, ale světu to stejně nepomohlo. Tak už jděte, pane, řekla holčička. Nezdržujte se, ale ten malíř našel ještě v kapse dvě věci a přispěl jim do domácnosti. První bylo malinové sklíčko z nedokončené mozaiky, krásně přiseknuté a vyblejskané. A pak ještě měděný drát na malou zlatou anténu. Nač to je, pane, řekla maminka. To je pro štěstí, odpověděl malíř. Nemáte náhodou šitíčko, zeptala se. Náhodou nemám děvenko, pravil a šel. Chtěl ještě stihnout to kuře od maminky, ale po cestě potkal tolik známých, že zapomněl na kuře a co je horší, i na maminku. noci se přihnala bouřka jako rozjetý rychlík. Nejvíc namokla kočka Mařena, než úprkem zmizela za mříží okénka do sklepa. Ač byla velmi štíhlá a velmi mrštná, zůstala trčet ve mříži a ocásek jí zmokl tak, že pod něm stékaly kapky. Na modralé noční blesky vzbudili holčičku. Blikavá dočerná modř sížděla po bílém polštáři. Holčičce se lepily vlásky hrůzou, ale nikoho nevolala. Věděla už, že noc je tíseň, která mine. Zítra upeču buchty, šeptala si. Já mu upeču buchty a přišiju mu knoflík. Sedla si ve vyšívané noční košilce a velké nebeské světlo jí zalévalo modrými vlnami, jako by si ji chtělo odnést. Nakonec byla té noci šťastná, ale nevšimla si toho nikdy však nezapomněla. V bedně zbyla ráno malá louže a holčička ji utírala hadříkem. Pak vlezl dírou tatínek. Byl mile překvapen umytou podlahou, ale nezmínil se o tom. Řekl jen laskavě. Ženo, nech už té práce. Ona ta louže se docela hodí. Budeš mít vodu na vaření. Máš pravdu, tatínku, řekla. Ona ta louže není tak špinavá, já ji vemu na polívku a dám do ní nudle. Celé dopoledne vařili polívku. A k tomu si pustili televizi, která jim hrála od rána. A také jim zpíval ten namalovaný kanár, když chtěli. Měděný drát je spojil s vesmírem. Byl přímo zapojen na jeden ultrafialový paprsek, a ten měl zase další kosmické konekse. Jen šitíčko neměli ale kdo má na světě všecko. Když se polívka dovařila, vzal si tatínek noviny a čekal na ubrus. Maminka mu prostřela na velkém slunečním prasátku. Co je v novinách táto? ptala se. A přidala do polívky špetku pepřové vůně. Ale nic, řekl tatínek. To víš, ženo, to nestojí za řeč. Bude válka, táto? Tatínek nevěděl a nic ho také rychle nenapadlo. Věděl jen, že tatínkové nemusí vždycky odpovídat maminkám. A využil toho. Já jsem proti válce, řekla maminka. Jsi také proti válce, tatínku? Proti opravdický jsem, pravil tatínek. Ale levorvéry na kapsle by mohly zůstat. A malinký kanóny. U mě v bytě se střílet nebude řekla maminka tvrdě. V mým bytě bude pořádek. Pak se vyškrábala z bedny, polila fuchsí z hrníčku, v němž nebyla voda. A udělala ještě několik důležitých věcí proti válce. Uviděla pak na Pavlači Slávku, hubenější a nenamalovanou. Slávka držela v ruce sukni, rozložitou a přenádhernou jako pavý ohon. A kartáčovala ji s velkou spurností a něhou. Slávko, řekla maminka triumfálně, my bydlíme ve vaší bedně. Já o žádný bedně nevím, řekla Slávka a zrůžověla vzpomínkami. Slávko, řekla maminka, už nám sem nechoďte, my na to máme degret. Vždyť nejste svoji, řekla Slávka pomstychtivě. Pod zlatavými vlasy se jí svítily černé dravé oči ve kterých věčně vycházel a zacházel malý lirický měsíc. Byla v něm její veselost a chtivost a stesk. Slávko, řekla maminka, já dnes svařila polívku a tatínek si pošmák. Můžete už ven, Slávko? Zítra jdu na ples do repre, řekla Slávka. Ačkoliv žádná plesová sezona nebyla a na blízku byl jediný masopust. Majitel papouška a řidič pohřebního ústavu. To já jsem zas ráda doma, řekla maminka s rozkoší a zalezla zpátky do bedny, jakože to vyhrála. Tatínku, co pak děláš? zeptala se s velkou měhou. Hovno, řekl tatínek a Bůh ví, kde k tomu slovu přišel. musíme se hádat, řekl tatínek příštího dne. Dneska jsme se ještě nehádali. Dik je hezky, pravila lítostivě maminka. Nech to na zítra. Tak dobrá, kývl tatínek, tak zítra. Nebo pozítří, řekla maminka. Nebo až ti řeknu. Tak to necháme na čtvrtek, rozhodl tatínek. Nevíš, kdy bude čtvrtek? My se vůbec nebudeme hádat, když bude hezky řekla maminka mazaně. Jen když bude pršet. To nejde, řekl tatínek shovývavě. Avšak nesmířitelně. Jsme manželé, tak se musíme hádat, i když neprší. Maminka dlouho leštila nádobíčko. Jeden cínový hrníček a malinkatý talířek ze skutečného porcelánu. Seděla na bobku uprostřed velké sluneční skvrny. Co to furt stahuješ, řekl tatínek. Já nic nestahuju, odpověděla maminka. Tu zástěru, řekl tatínek, vždyť je to na nic. To se tak dělá, řekla maminka záhadně. To se takhle stahuje. Podala tatínkovi talířek ze skutečného porcelánu a tatínek ho vytřel špinavým prstem. Tatínku, řekla s velkou dychtivostí. Malý povídal, že se máme vzít. A Slávka se mi smála, že nejsme svoji. To máš jedno, pravil tatínek. Dik jsme děti. Ale máme dekret, řekla maminka tesklivě. Tatínek zamyšleně mlčel a dlouho, strašně dlouho chytal v nose holuba. Nakonec ho dostal, mstivě ho zmáčko a odložil na stěnu bedny, kde jich schlo už několik. No jo, řekl, a kde jsou ty svatby? To já ti řeknu, zradovala se maminka. Já tě tam zavedu. Je to za rohem a říkají tomu rodnice. A jo, řekl Tatínek a vykoukl z bedny, aby zjistil, kde se to mluví o dělení hovězího masa. Bylo to rádio, paní zprávcové, vystavené v okně vedle květináče. Paní v rádiu říkala, že roštěnec, čili nízký šus bez kostí, znamená mnohem víc než zadní čtvrt. Začištěná v celku bez ohánky. Potom v tom rádiu někdo začal hrát na havajskou kytaru moc dojemně a naplné pecky. Paní Masopustová vynesla na pavlač papouška lóru, jemuž prý bylo 150 let. A papoušek vytrvale kladl městu a světu osudovou otázku. Proč jsem si tě brala, dětsku bláznivej? Papoušek, zašeptala maminka nadšeně. Já mám vodní zelený péro. Vezmeš si ho na svatbu, poručil tatínek. A pak mi ho zaspučíš. ty hloupí, řekla maminka. Na svatbu se bere závoj. Havajská kytara se mohla zalknout. Na pavlači se objevil sám pan Masopust, nevyspalý a rozcuchaný. Vstekle buffl klec ale papouška, který předpověděl pád Benedekův, neumlčel. A celým dvorkem se naposledy rozléhala osudová otázka. Proč jsem si tě brala, tětku bláznivej? vynesla slávka kuchyňské zbytky. Postála chvíli u popelnic, podívala se do mdlého slunce a zaplakala bez jediné slzy. Přicupkal k ní vrabec. Ty se máš, chuligáne, řekla mu Slávka. Vrabec zase odhopkoval. Maminka vyšla na dvůr, první v sněhobílé zástěrce, s vyšitým kuzlátkem. Měla v ruce zelené péro, které v loni utrousil papoušek pana Masopusta a nakousnutý karlovarský rohlík. Voněla ještě trochu jako nemluvně, ale byla z ní také cítit slabá vůně kolínské, použité s mírou beze světků. Slávko, řekla maminka, já mám zelený péro od Lory. Tak si ho strč za klobouk, řekla Slávka. Já nemám klobouk, pravila dobrotivě maminka. Ale teď se provdám, ještě dneska, tak ty se budeš vdávat? Řekla Slávka něžně. Za toho tvýho pitomce? On není pitomej, Slávko, řekla maminka. On je jen umíněný. Slávka jen vzdychla a ozdobná prsíčka pod bílou domácí blůzou se jí zvedla, jako by chtěla promluvit. Nepadlo už ani slovo. Slávka zvedla prázdný kbelík na odpadky s tak velkou námahou, jako by ho někdo zase naplnil a šla. Vrhla po cestě ještě přezíravý pohled na tatínka, který se právě objevil načesaný tvrdým kartáčem. Trochu namodralý od přílišného mytí a mžourající proti slunci. Ahoj táto, řekla maminka. Ahoj, odpověděl tatínek bez barvě. Já mám to zelený péro od lory, řekla maminka. Tak mi ho půjč, Potěšil se tatínek. Budem si hrát na indiány. Dik, dneska máme svatbu, skřikla maminka. Ajo, řekl tatínek zklamaně. Dneska? Vypůjčil si zelené péro a zapíchl si je do vlasů. Ale péro nedrželo. První vítr je sfoukl. Vyvalil v prachu a pak, jak to bývá, povznesl je až k nebeským výšinám kde spadlo a kdo je nalezl, nikdo neví. Možná, že celé obrostlo novými peříčky a vyklubal se z něho nový zelený papoušek. Tak jdem, řekla maminka, potlačujíc slzy. Jdem, řekl zkroušeně tatínek a vykročil s pocitem, že mu zelené péro ještě trčí ve vlasech. Ještě urostlejší než bylo, pevné a do všech důsledků indiánské. Radnice stála nad starým kostelíkem u velkého stadionu. Vedlo k ní dvojí schodiště mezi trávníky. Byla vysoko na kopci a měla na sobě čepici s ušlahané mlhy, protkané krystalky bledého světla. Ve světlé páře svítily nejasně načervenalé okenní rámy a protože každý z nich tvořil kříž, vypadala radnice jako chrám z mlhy a světla koukej, řekla maminka uctivě. Rodnice. Než tam dojdem, řekl tatínek, určitě umřem. Tyk je to kousek, řekla střízlivě maminka. Já už tam byla několikrát a jsou tam jen židle. Mluví tam ohlený pán a k tomu si pouští desky. Ježíš Maria, řekl tatínek. Těch schodů, kdo to má vylézt? A zeptal se bázlivě s tlukoucím srdcem co tam řeknem? To, co všecky, pravila maminka. Říká se tam jen ano. Jenom ano? Jo. To přijdeš a řekneš ano a zase jdeš? Jo. Pojď domů, řekl tatínek. Budem si hrát v bedně. Mamince měly oči, pak schladly a nikdo by nepoznal, že se za tím ocelovým leskem schovává slza. Já si s tebou nebudu hrát, řekla, když si mě nevezmeš. Tak si budu hrát sám, odpověděl radostně tatínek. A ne s holkama. To neměl říkat, protože maminka si sedla na první z těch vysokých schodů a vytekla jí nejdříve jedna slza, ale jako hrách a po ní další zrnité kapky trochu menší a stejně slané a hořké. Nebůl řekl nešťastně tatínek. Holky vždycky hned bečej. Co jsem ti udělal? Já měla zelený péro, plakala maminka. A kde mám to svý zelený péro? Já papouškovi jedno vytrhnu a možná, že bude ještě víc zelený, sliboval tatínek. Já si ho nejdřív vchočím a pak ho voškubu. Maminka zvedla k němu rozmazané slzičky a řekla ještě s ale ne tak prudkou já ti prala záclony a pekla malé buchty a ty si na mě vošklivý. Dík jsme si hráli, řekl bezradně tatínek. A před ním byly růžové našpulené rtíky a tesknící plaché oči. Zdálo se mu chvíli, že pije strašně sladkou limonádu a k tomu ještě brčkem. A vedle čeká další netknutá sklenice na útlé nožce už ne tak plná, a za ní třetí a sedmá a devátá. Moc z těch sklenic uviděl, až se toho polekal. Neznal slovo blaženost, protože to je slovo pro dospělé. Tak tu chvilku nechal utéci. Už se mu nikdy nevrátila. Já toho papouška voškubu, řekl ještě jednou. A ještě ti dám žvejkačku. Já ji mám nalepenou na bedně. Žvejkal jsem jí jen půl dne. A mír se rozhostil v jeho duši, která snad nebyla o moc menší než u dospělých. A ze zhora se ozvala břeskná dechovka, v slunci se zaleskly valdhorny, jako kulový blesk se myhly činely. Vojenská hudba, vykřikl tatínek nadšeně. To bude přehlídka. Ti ty hloupí, řekla maminka, vstávajíc ze schodů to hrajou na svatbě. A začali se šplhat po těch nekonečných schodech k nafialovělé mlze se ztracenými krystalky světla. skutečně hrála dechovka, jenže řeznická. Žluté trumpety se mohly utroubit a z helikónů se linula sláva všemi čtyřmi ventily. Ze dveří do plného slunce právě vycházel červenolící ženích a drobná, malinko uplakaná nevěsta, mžourající pod bílým závojem. Uvítal je tuš, ale ten patřil hlavně jemu. Byl to jeden z ženichů, vymírajících v moderní době, který ještě uměl nosit nevěstu přes práh. Je to tlusták, řekl tatínek jedovatě. Ale maminka ho neposlouchala, jen koukala. Nevěsta nastavila na pudrovanou tvářičku, zazněly činely, zahoukali klaksony a první auto předjelo. Fotograf cvakl a všechno to najednou vypadalo jako svatební fotografie. Hudba jede nákladákem, řekl tatínek. Žádlivě a vroucně si přál a to přání bylo jako modlitba, aby zahráli ještě jednou a naposledy. A dlouhý kousek. Ale řeznická dechovka se naložila pod velkou zelenou plachtu, roztáhla se po nehoblovaných lavicích a odjela se vší parádou a bez jediného troubnutí. Za tou hudbou odfrčeli svatební taxíci a nezbylo tu nic než sladká družičková vůně a rozházená kytice bramboříků. Maminka je pozbírala, ofoukla, načechrala a přestože to byla kytka nalezená, voněla mocně. Neboť to byly cyklámeny tmavé. Na světě je to totiž zavedeno tak, že bílé bramboříky nevoní vůbec. Růžové slabě, a od nachových se člověku točí hlava. Koukej, táto, řekla maminka. Já našla kitku. Přijela další svatba a ta nebyla řeznická. Ani truhlářská, ani sedlářská, snad byla lesnická, protože oba světkové byli zelení a ženich voněl po šiškách. Pojď, táto, dém řekla rozechvěle maminka. Nestrkej, řekl tatínek uraženě. Dykdu. Svatby by mohly být krásné, kdyby do nich nemluvil úřad. Úřad říká vždycky totež, s velkým důrazem a velikou vážností. V přestávce mezi jednou svatbou a druhou pojídá oddávající slaný rohlík s tlačenkou a zřízenec vyměňuje jehlu u gramofonu. Pak tam nechá mendlzna nebo poem nebo snění. Jsou oddávající, kteří hrávají v ochotnických divadlech a těm opakování nevadí. Stále na své roli něco zlepšují a někteří z nich o přestávce ani nejedí, tak je to pokaždé rozechvívá. Ten náš oddávající mýval v očích slzy. Pokaždé. A pravé. Atmosféra v této svatební síni byla vzorná. Ticho nebývalé a dojetí veliké. Kdo si nepoplakal, měl srdce otrlé, z kamene nebo z něčeho ještě horšího. Tatínku, šeptala maminka, on má černou kravatu jako pan Masopust. Ticho, řekl tatínek, drž hubu. A nevěsta je celá bílá, pravila maminka dojatě. Nevíš, tatínku, proč je jeden celý černý a druhý celý bílej? Do toho nám nic není, řekl tatínek seriózně. Dík jsme děti. Vzpomněl si na zelené péro a podíval se nevraživě na maminku, která jako všechny ženy v síni zářila utajenou píchou a trochu mrkala z méně tajené žádlivosti. Tatínku, řekla šeptem, řekni ano a já řeknu taky ano. A jakože si vyměníme prstýnky. Já se nic vyměňovat nebudu, prohlásil tatínek. A hudba se rozlévala jako velká voda. jaký lesník stal zpříma jako jedle a úřad mluvil a mluvil. Potom byla přestávka. Tak přicházela svatba za svatbou, ani se už v tom člověk nevyznal, co to jsou zač, jen tatínek s maminkou pořád chodili ven a dovnitř a po každé to byla zase jejich svatba. Tak měli za jedno dopoledne šest svadeb. Jednou jim hráli poem, dvakrát snění a třikrát mendlzna. Všechny prstínky byly vyměněny a navlečeny, všechny růže trochu povadly a odávající už jen šeptal. Nakonec tam zůstali v té svadební síni jen tři. Tatínek, maminka a malá černá babička sama v celé té řadě prázdných hlavic. Tak jdem, řekla maminka lítostivě. Už jsme svoji. Já jsem můj, já nejsem žádný svoji, durdil se tatínek. Ty seš svojí. To se jen tak říká, uklidňovala ho maminka. To je takový slovo, tatínku, že když dva mají po svatbě, tak jsou svoji. To je jen jako? zeptal se tatínek. Malá černá babička spala tiše a klidně. Ticho ji však probudilo. Když procházeli kolem ní, pozvedla hlavu, vytřela si bledě modré oči a povídá. To byla hezká svatba, že? To byla, řekla maminka. A pak to byla svatba dětí, nevíte? Naše, řekli oba najednou. Babička se vůbec nedivila. Pokývla hlavou a pravila takovým hláskem, jako by nebyla babička, ale také dítě. Tak vám gratuluju a pán Bůh vám požehnej. Pak znovu usnula a zdal se jí sen, že jedla na svatbě slepici na smetaně a piškotový dort. Tatínek s maminkou čekali ještě chvíli před vchodem, ale žádné auto již nepředjelo. Jen trochu stranou, téměř za rohem, stal starý černý taxík s bílým pruhem. Podle všeho ten taxík ještě někdy jezdil. Seděli v něm dva, řidič a pasažer. Pasažer chrápal a řidič čekal, až se pasažer probudí. Hele, stará fortka, řekl tatínek. Já jsem takovou měl. Ty jsi měl fortku? řekla maminka celá pyšná. To jsi mě ještě neznal? A když tatínek neodpovídal, zeptala se zkusmo. A byl bys mě v té force sves? Ale jo, řekl tatínek, proč ne? A zase zmlkl. Šli si tu fortku prohlédnout zblízka. Byla ještě starší, než se zdála. Ke všemu to nebyla fortka, měla z Ameriky jen zadek. Předek byl od Renaultu z Paříže a spodek z Mladé Boleslavy. Měla i motor, protože vpředu z něho trčela klika. Tatínek se jí nesměle dotkl a řekl s pohrdáním. Je to stará kraksna. To uslyšel řidič otevřeným oknem a nenechal to jen tak. Žádná kraksná milost, pane, a koukej mazat. Takový auta se už dneska nevyráběj, kamaráde. Já nic neřek, pane, pravil tatínek bázlivě. Já měl taky Fordku a s tou jsem jezdil do Itálie a zpátky. To jsi říct hned, pravil taxikář. A jak to, že seš tady? My měli svatbu, řekl tatínek zkroušeně. My jsme byli na radnici. A koho jsi zbral, řekl taxikář. On si vzal mě, řekla maminka. My si spolu hrajeme v bedně a máme záslony. No jo, pravil taxikář. To jste měli říct hned. A kolikrát se byl v té Itálii? Je, řekl Tlatínek. Já jsem tam furt. Já ho budu muset probudit, řekl řidič. On funí a slintá a mluví ze spaní. Ať mě řekne, kam chce a popojedem. Všichni tři si pomysleli totéž, ale jen jeden to řekl. Dveře s bílým pruhem zaskřípaly. Tatínek se první vyšplhal na vysoké stupátko, ani mamince nepodal ruku a sedl si do kouta vedle spícího pána. Poštáře byly z rudé kůže a všechny rychloměry, benzinoměry a olejoměry nešly, ale svítily zeleně do sametového přítmí. Maminka s pugétem si sedla na sklápěcí sedátko a jen se po tatínkovi dívala. Zářivě a věveně. Já to roztočím! řekl šofér. A vy ho probuďte. A šel roztáčet. Lechtali toho pána květinou v uchu a v nose. Pán měl lehký spánek. Dlouho mu to netrvalo, vesele zamžoural, kýchl, mlaskl a najednou promluvil. Co mě to tu lechtá, řekl. Mě to něco lechtá. Já vás lechtám, řekla maminka. A lechtám vás kytkou. Jste moc lechtiví? Já lechtání vůbec nesnesu, řekl pán. A nejlechtivější jsem pod bradou, ale taky jsem lehtivý na chodidle. A to jsem skutečně celou tu dobu spal? A nikde jsem nebyl? Pak se plácl do čela, až se neobsazené sklápěcí sedátko sklopilo a povídá. Byl já vůbec na té svatbě? Vemte to, pane šéf, Poklul jsem do Grand Hotelu, ať ještě stihnem před krm. On se žení řezník a bere si morávačku, to se nesmí vynechat. Přijel jsem já v průvodu? Řekl ještě zamýšleně. Já si na nic nepamatuju. Nebyla ta svatba včera? Vy jste přijel samostatně, pravil řidič. Ale všechny vás znali. Oni všetky řezníci říkali. Hele, rudla je tady. To je ohromný. Pán se celý rozzářil. Srdce v něm povyskočilo a dojatě si říkal. Ale já se přece jmenuju Rýša. Znal ovšem cenu pravého přátelství. A tak si tím dál hlavu nelámal. A pak už za jízdy se jen těšil na tu svatbu a vyprávěl, kolik řeznicích snědí uzených kolínek, mozečků a ledvinek a kolik skla se rozbije pro štěstí. Pane, řekla Maminka, my měli svatbu, můžeme mít taky hostinu? To musíte, zahučel pán, který nevěděl jistě, kam patří. Děti, drahý, jak se můžete tak blbě ptát? Maminka držela pevně kytici, dívala se pišně napravo a nalevo, po každé jiným oknem a když tak si jednou, ale mohutně zatroubil, stiskla tatínkovi ruku a řekla hlasem, plným výsostného blaha. Tak vidíš, táto. To znamenalo mnoho že neměl ztratit to zelené péro, že se neměl na těch schodech vzpírat, že jsou přece místa, kde člověk může říkat jenom ano, že jedou autem na svatební hostinu do hotelu, který se jmenuje Grant. Přivodněla ke kytici a usmála se sama na sebe úsměvem, který ji pak zůstal pořád. hotelu Grant bylo už veselý, grandiózní. Číšníci jako by měli křídla. Sklenička se jim nepohnula, vínečko neušplýchlo, jen opěnu nedbali a hořčicí nešetřili. U stolu se všichni k sobě nakláněli a sdělovali si rodinné novinky z posledních desíti let. Janouškovým vykradli kvartýr, ale Konupkovic se zase vzmohli. Konůpka je teď v koloniále, mají dva televizory, jeden s malou obrazovkou v dětském pokoji a ten s velkou vložnici. Koukají prý na to z peřin a paní má už jen nylonové košilky. Fanouš jezdí na skutru. Všechny ženy za těch deset let přibrali a prajzovic dvojčata už chodí do tanečních k Breburdovi, ale jedna to má ve čtvrtek a druhá v sobotu, aby jedny večerní stačily. Cihlina je laureátem, tě Bůh, uvidíme, jestli přijde. Dětí se narodilo po celé republice 17. Stříček, co byl opatem, dělá portýra a tak se na to oženil. Infarkty byly čtyři. Ledníček koupeno šest. Skůtru jedenáct a aut šest. Až živio a na zdraví a mnoga je lieta, pane vrchní, napijte se s námi a vy, zelení hájové, bejvali jste vždy moje. Má rostomilá báruško, pojď se mnou na lůžko nepůjdeme domů až ráno. A živio a na zdraví a mnoga jala jeta. Pán z taxíku se už dlouhou chvíli obýmal a líbal s tlusčím penzistou z Nového Jičína. I když nejasně tušil, že si spletl nejen hotel, ale také svatbu. Říkali mu Vinsku nebo také doktore. A třikrát se ho ptali, jestli je ještě v té osvobozené domácnosti. A jestli vyhrál ten velký proces o ty vlněné ponožky, co se stvrkly v páře. A maminka s tatínkem dostali smažený řízek s opékanými brambory a majonézou. A kdo je viděl jíst, ten si povzdechl nad svým zašlým dětstvím. Všichni říkali, čí pak děti jste? My jsme tu na svatbě, říkala maminka. Viď táto. Ten řízek to je bašta, mámo, řekl tatínek. Namoč si tatínku opečánek do majonézy, radila maminka. A pak to oblízni. A pak to zase namoč z druhé strany. Naše máma dělá lívance, zasnil se tatínek. A ty se namáčejí do marmelády. Dělá vaše máma taky lívance? Naše máma přesoluje, řekla maminka. Vaše máma taky přesoluje? Náš táta zas umí dřepy, řekl tatínek pišně. My cvičíme každé ráno, Cvičíte taky každé ráno? V tom dostali dvě veliké sklenice šlehačky a každý, kdo se kolem nachomejtl, velkomyslně říkal: Papejte a hamejte, ať brzy vyrostete. Pánovi z taxíku zatím už nevadilo, že mu říkají vinsku. Začal sám tomu věřit. Na židlích, co vysela černá saka, pánové popíjeli jen tak v košilích a písně se ozývali jen ojediněle, když se někdo náhle rozněžnil a potřeboval dát na vědomost, že hřbitov je zahrada zelená. V malém salonku se tančily moderní tance a také stará vášnivá tanga. Oblízkané foxtroty a levandulové valčíky. A v čele stolu smutně seděli dva, bílá a černý, a nemluvili na sebe. Byli zmoženi a vlak jim ještě nejel. Snažili se na sebe usmívat nějak zvláštně a svatebně, ale nic mezi nimi neproudilo. Jen únava z rozčilení jídla a rámusu. Na druhém konci dlouhého stolu šlehačka kvapem mizela. Mě tlačí břicho, svěřil se tatínek šeptem. Rozepni si knoflík, tatínku, poradila maminka a šla se podívat nevěstě na závoj zblízka. Nevěsta si zatím otírala bílé čílko servítkem a její myšlenky již dlely alespoň ve vlaku. Neměla sice objednaný spací vůz, jen první třídu, ale těšila se, že si po svatbě zdřímne. Slečno nevěsto, řekla maminka. Já jsem také měla svatbu. Nevěsta na ní unaveně vzlédla, pak se podívala na ženicha, který si právě po třetí mistrně zývl se sevřenými rty a řekla zamišleně, vážně, drahoušku? Slečno nevěsto, řekla maminka, mohla byste mi ustříhnout kousek závoje? To mi ještě schází, abych měla všecko. A té znavené nevěstě se najednou vyhrnuli slzy z očí, asi proto, že na své svatbě ještě nezaplakala. Brečela si docela nahlas a mokře a dokonce nějak blaženě, jako když teče víno z láhve s úzkým hrdlem. Slečno nevěsto, povídala maminka. Když vám je to závoje tak líto, tak si ho nechte. My jim měli řízek s majonézou a kitku jsem našla a jeli jsme fortkou. Neplačte, slečno nevěsto, už vám pouští černidlo na oku. Tak si ta nevěsta vzala maminku na hladká kolena z bílého hedvábí a něco jí šeptala do ucha co neslyšel ani ženich. A obě se mohly uchechtat. Nevěsto, odpověděla maminka. Co uděláte po svatbě? Ženich sebou temně hnul. A nevěsta řekla milostně. Po svatbách, děvenko, jsou svatební cesty. A kam vedou ty svatební cesty, řekla maminka. Ty vedou do na drahoušku, pravila nevěsta, a pak přes hory a potom přes doly, a ještě dál až Bůh ví kam. To musí být krásné, řekla maminka. Já to musím povědět tatínkovi. Strejcové už pili pálenky, tety likéry a mládež přešla na tance docela moderní, až zapovězené. Vyznali se v nich. A bylo teprve odpoledne a ti, kteří se neviděli deset let, si jich teprve šest vyříkali. Všechno sklo ztratilo svůj lesk i zrcadla šedla a zamžela. Cigaretový kouř se vznášel nad stoly, jemně namodralý do šeda, a kdo by se díval zdaleka, dostal by strach, co lidí se v té mlze komíhá a vráží do sebe. Zatechneme se, řekl tatínek. Mě už to nebaví. Pojdem na tu svatební cestu, řekla maminka. To se jde nejdřív nalevo, pak napravo a pak přes hory a doly. Já jdu domů, řekl tatínek unaveně. Mě bolí břicho. Potom stáli dlouho na mramorových schodech Grand Hotelu a nevěděli, kde je doleva a kde doprava. Naproti v domech hořela okna červeným sluncem a vítr přinášel chvílem žár a chvílemi maličko chladu. Zvedly hlavičky k nebi, které bylo ocelově modré, ale prostředkem klenby se táhl žlutavě teplý pruh, který nebyl širší než stezka v poli a byl také tak ztracený. Když chceš na tu cestu, řekl tatínek, tak na ní půjdem. A maminka se vděčně podívala. To uměla moc krásně. Pohnula lehce hlavou jako mladá srnka. Přijela k tomu grandu dlouhá, přeštíhlá limuzína a z ní vystoupila oslňující dáma, která měla chundelatého bílého pejska. Pejsek se na chodníku postavil, rozhlédl se a pak běžel k portálu hotelu, kde zvedl levou zadní nožičku. Já bych chtěla mít bílého pejska, řekla maminka, aby nám hlídal bednu. Já mám bílého pejska, řekl tatínek. Ale ten je v Itálii. On v té Itálii má malou bovdičku hned u moře. A když tam připluju na loďce, tak už z ňafá. Vem mě jednou do té svý Itálie, řekla maminka. Já bych chtěla toho pejska aspoň pohladit. A oslňující dáma vystoupila po mramorovém schodišti a pejsek se jí třel o nohy. Nemusíme všecko mít, řekla maminka. Někdo nemá ani bednu, a taky musí žít. Vzala tatínka za ruku a šli tou nedávno zastavenou ulicí, kde ještě bylo hodně písku a jeden zapomenutý jeřáb, který vypadal, jako by chtěl sundat z modrého nebe ten žlutavý pruh. Pak zahnuli doleva a byli tam zase domy. Vzali to doprava, i tam byly domy. Byty, ve kterých planula okna, vypadaly jako paláce, v nich končí ples a okna, kterým se slunce vyhnulo, čněla do ulic a do dvorů jako otevřená ústa, lapající po vzduchu. Tatínku, řekla maminka, nevíš, jak se jmenuje ten biograf? Ten biograf se jmenuje kino, řekl tatínek. Každý biograf se jmenuje kino a pak má ještě příjmení. Biograf se jmenoval Palás, ale nebyl vznešený ani cizokrajný, leč domácí a trochu zaplivaný, zastrčený mezi domy a pravděpodobně deficitní. Ježíš, tatínku, co hrajou? řekla maminka. Nevíš, co hrajou? Stejně nemáme na lístek, řekl tatínek. Musíme si vydělat. To nevadí, tatínku, řekla smířlivě maminka. Budeme koukat na obrázky venku. Možná, že se některý pohne. Oni se obrázky někdy pohnou, když jsou od biografu, Tatínek s tím v duchu souhlasil, ale neřekl nic. Jen zamišleně pohnul pusou. A s velkou touhou a přísností se podíval na osvětlené vitríny. Nahoře byl zelený plagát se zrzavou paní, která koukala do dálek. Až někam na novostavby na druhé straně ulice. A koukala na ně smutně. Byla zřejmě ošizená a byla z francouzského filmu a k tomu se jí ještě dmula ňadra. Pod ní byly přišpendleny dvě fotografie, ale z jiného filmu. Na jedné byla holčička v krátkém černém kabátku, která běžela někam nahoru po lesní stezce mezi osluněnými stromy. Na druhé byl už jenom les, rozkolísaný vychrem a černý hrůzou. Ona by mohla udělat aspoň jeden krok, řekla maminka, a pak by se mohla zastavit. Ale jeden krůček by mohla udělat. Tatínek jen vzdychl. Ona se třeba zvotočí, řekla maminka. Já ji znám, ona se jmenuje Bobina. Tatínek posupně mlčel. A ve vitríně se nic nehnulo. Ani větvička, ani kamínek, ani bobina. Tak tém, řekla maminka s rezignací. Tatínek šel a myslel na docela jiné věci. Poprvé za celý den mu napadla myšlenka, že ho doma čeká výprask a možná i nářez. Zahnal tu myšlenku, ale nepříliš daleko. Tak jen za roh. Úkosem se podíval na maminku s tím splihlým pugétem a ušmudaným copánkem a pocítil zoufalou nudu. Řekl si, že vytrhne papouškovi zelené péro a tak se utěšil. Kopal pak do osamělého šutru a byl chvíli středním útočníkem, Chvíli levým křídlem, chvíli velkým tryskovým letadlem a chvíli dokonce majorem. A maminka šla tiše vedle něho, ohlížejíc se na deficitní biograf Palás. Byla pořád jen a jen maminkou. Každé město má své krásné chvilky. Ráno, když zazvoní první konve s mlékem a zašelestí noviny. A večer zase, když se rozsvěcují výklady. Jako vyšel někdo neviditelný od domu k domu a tu namaloval zátiší s šunkou, tam s rybou, onde se šampaňským, karotelou a rumem. Ach, vy zářící světla, vy stohy sardinek, vy koule ajdamů, škopičky zelí a hranoly té nejružovější slaniny, paprikované i nepaprikované. Paštičkové stříbře, klobásko moravská, slovenská i maďarská, vy narovnané divize pistolí i butelek, vyněty tu i cizozemské, kávičko pražená, nemleta i mletá jemně, čaj zlatistý, nazlátlý a zlatý. Nos je možno na výkladní skříň přimáčknout – ale to člověk nesmí být velký. Musíte mít malý nos s ještě pružnou chrupavkou. Pak můžete stát u výkladní skříně hodinu nebo dvě. Procházet se ulicí konzerv a zahnout za roh na třídu uzených šunek a náměstí játrových paštik. Tatínku, řekla maminka, taky ti tečou sliny. Mně tečou na uherský salám, řekl tatínek. A na co tečou tobě, mně tečou na banány, řekla maminka. A taky mi tečou na pečené kuře. Ono je na světě hodně dobrot, řekl tatínek. Ale největší dobroty se nedávají do výkladů. Největší dobroty se pečou v troubě a doma se sní. Naše máma není žádný jedlík, řekla maminka. Když máme doma dobrůdky, tak na ně nemá chuť. Ona jde do kuchyně a říká, já si raději vemu kus buchty, to je moje. Oni lidi všecko nemůžou sníst, pravil chlapeček. Oni by to rádi snědli, ale nemají na to. On prej bejvá ještě ve světě hlad, rozpomněla se maminka. Může člověk, tatínku, z hladu umřít? Z hladu ještě nikdo neumřel, řekl tatínek. Když má moc velký hlad, tak se potom nají. Oni prej ještě umírají ve světě taky mimina, řekla maminka. Oni křičí a brečí, a nikdo jim nerozumí, protože ještě neumějí mluvit. Tak jim strčí dudlík a oni řvou dál, až se užvou a umřou. Nepovídej, řekl tatínek, a hlas se mu zachvěl potlačenou slzou. To kecáš! Nosy měly přitisknuty na sklo a pak už nemluvili. Jenom tiše brečeli nad těmi dětmi ve světě, co se užvou a umřou. My neměli na ty svatby tolik jíst. Řekl tatínek. My jsme jí měli nechat alespoň kousek řízku. A majonézu? Majonézu ne, tatínku, odpověděla maminka. Majonéza se jí jen na svatbách. Čím jsme starší, tím menší je město, ve kterém žijeme. Domy jsou nižší a oprýskanější, chodníky blátivější, ulice kratší a světla matnější. Jen děti stále doufají, že se za příštím rohem objeví něco docela nového. Proto se jim to také stává. Za příštím rohem už nebylo nic, jen holý strom tu trčel a pod ním lavička a za ní hučel jes. To bylo velké překvapení na svatební cestě, která se blížila ke svému konci. Tatínku, řekla maminka, mě ti tak bolí nohy. Tak si sedni, řekl tatínek, a já se budu koukat na Jes. A až ti nohy bolet přestanou, zavolej holá nebo Hej a já přikvačím. Maminka si to chvilku rozmýšlela, potom řekla: Já bych chtěla, tatínku, aby seděl vedle mě a já se o tebe opřela. Opři se o řekl tatínek. A už se nezdržoval a běžel k jezu a díval se do bílého víru z nadýchnuté pěny, buslatých bublinek a obyčejné vody. Je to moc hezky, myslela si maminka. A když si sednu úplně na krajíček, už se mi nohy neplandají ve vzduchu. Když se člověku nohy neplandají ve vzduchu, je velký a v pramenu mu říkají Přejete si prosím ještě něco? Já měla svatbu a kitku a neplandají se mi nohy. A mám bednu. On je strašně umíněný, ale je hodnej. On neudělá, co chci, ale to se mi právě líbí. A zavolala holá a zavolala hej, ale jest to všechno přehlušil. Tak šla za ním, přestože jí bolely nohy. Nesměla se ho dotkle ramenem a tatínek jí udělal místo. Ale ona nechtěla tolik místa, a tak velkou mezeru, vlhkou a chladnou. Město leželo před nimi jako uhnětené z šedé plastelíny. Na Petříně hořely televizní antény a daleko nad přetenským mostem z ocele se rozevřela plamená kytice z jisker a dýmu, jak projel Express z Bukurešti do Paříže. Deska byla strašně vyběhaná a tango předválečné. Na malém prázdném náměstíčku stála napůl rozebraná bouda s nápisem Perníky. Střelnice už bez terčů, bez kostek, bez panen a turků a zelenavá maringotka s kouřícím komínem. Podívej, táto, řekla maminka, tady byla pouť a byl tu cirkus. Nikdo tu není, zašeptal tatínek. Bojíš se? Já se nebojím, ale musíš mě držet za ruku, řekla maminka. V nazelenalé hlouby střelnice vysela ještě jediná a poslední zapomenutá figurka Inda v turbanu. Měl jen jednu nohu, o protézu nestál. Koukej, mámo, zahučil tatínek. To je kouzelník, já ho znám, on se jmenuje Pošuk. Ty ho znáš z té Itálie? Řekla maminka. Já ho znám z té Itálie, pravil tatínek. A taky ho znám z Indie, a poslouchá tě na slovo, vydechla maminka. Pošuku, vzkřikl tatínek, že mě posloucháš na slovo. Pošuk to potvrdil mlčením, neboť kdo mlčí, souhlasí. Možná, že by se byli přece jen s tím pošukem domluvili, kdyby nepřišel jeho skutečný pán. Blondák trochu vyjevený a trochu prohnaný, Smrštným tělem akrobata a vyhublým obličejem člověka, který se občas v životě napil, ale nikdy dost nenajedl. Kde jste se tu vzali? povídá ten blondiák. My měli svatbu, oznámila věcně maminka. A teďka jsme na svatební cestě. Tak vy jste na svatební cestě, řekl ten prohnaný blondiák a poškrábal se za uchem. A kam cestujete? Ale nikam, pravil Tatínek. My se jen couráme. Velký reproduktor nad nimi do nekonečna opakoval vášnivé tango ze strašně vyběhané desky. Ale jediný, kdo tu uměl tančit, byl pošuk a tomu scházela noha. Potom je blondák zavedl k maringotce, vystoupil po schůdkách a otevřel dveře. Come in, řekl. Bitte zér, meine Herrschaften. V Maringotce bylo na modralé přítmí v jednom rohu dřevěná palanda s pruhovanýma peřinama. Nad nimi vysela kytara a tři stejné loutky v cylindrech. Na pravé straně bylo malé, zamřížované okénko s puntíkovanýma záclonkama a pod ním dřevěný stůl plný všelijakého haraburdí. Stála tam otevřená láhev od piva. Pohozená plechovka od guláše, jedna osamělá kytička, povadlá ve flašce od mléka bez vody. Elektrický vařič, to byl veterán a Gramorádio bylo ještě starší. V rohu stálo velikanánské flekaté zrcadlo, které budilo dojem, že se za touhle maringotkou schovává ještě jedna. Tak tady bych chtěla bydlet, řekla maminka. To je ještě hezčí než bedna. To je vagon, prohlásil tatínek. Je to první třída, pane? Je to extra třída, řekl blondák. Extra, špeciál, fenomenál. Orient Express, Paříž, Dobříž, jede kam si vzpomenete a zase zpátky. Najednou se postavil zády k zrcadlu, pustil na sebe malý cirkusový reflektor, neuvěřitelně silný, sešpulil rty a v Maringotce zazněla ostrá píšťala a zvuky mezinárodního rychlíku, loučícího se s velkým nádražím. Pak se Express začal rozjíždět. Párakrát se vybuchovala, kola hřměla rychleji. Bylo to jako krásně uděláno, že se maminka podívala z okna a vykřikla. Ale vždyť my nejedeme! Jedeme, řekl tatínek, když se to celý třese. A rychlík najednou zapískal, prud se zastavil s velkým skřípěním brzd. Přestože v celém vagónu nikdo neotevřel ústa, ozval se náhle zvonivý hlas. Béla Venecia, nebolí překrásné benátky, račte vystupovat, přímo před nádražím čeká malebný člun, zvaný gondola a v něm osmahlý černovlasý gondolier. Bude vám zpívatí a hrátí, zatímco vlní kanálů řečených laguny budou vás ve vaší gondole kolíbatí. Hola, gondoliere, zahraj mi tu mou. Pak sněl kytaru ze stěny a zabrnkal první takty kanzóny. Zavřete oči, řekl jim. Odmořevané, slaný vítr. Poctivě zavřeli oči a ani trochu nekoukali. A pronaný blondák vyměnil desku a něco přehodil na přístroj. Zaspíval Benjamino Jiggly a velmi vznešeně. Deska dozněla a hlas odnikud pravil. Nyní jsme na náměstí svatého Marka, kde uslyšíte vrkání slavných holubů, speciálně sladké vrkání pro novomanžele. Tu začali benáčtí holuby vrkat a vrkali nádherně. Náš dědeček chová holuby, pišně oznámila maminka. My měli dvě holubata na nový rok, pravil chlapeček. Jedno sněd tatínek a druhé jsem sněd já. A co jedla vaše maminka? Naše máma není žádný jedlík, pravil tatínek. Když je něco moc dobrýho, tak na to nemá chuť. A z neviditelného mineretu se ozval Muezín a protáhlým zpěvem velebil Aláha a jeho proroka Mohameda. A pokračoval bez noty. Jsme v Egyptě, ve stínu pyramid, stojíme pod obrovskou sfinkou, na půl zvířetem, na půl panou. Každá řádná novomanželka se sfingy něco ptá, takže se můžeš zeptat, maminko. Já se tedy ptám ty sfingy, řekla maminka bojácně, jestli nás nechají bydlet v té bedně to víš, že nechají, řekla Sfinga novým hlubokým zvířecím hlasem. Já se ptám ty Sfingy ještě, řekl tatínek, jestli budeme bytí anebo jen vynadání. Budete vynadání, zahrněla Sfinga, a budete domlouvání, ale ne fackování. Tak nás ještě někam zaveste, povídal tatínek. Tak jeli ještě do Sevily, kde zazněly kastaněty, kytary a řval bík, rudě zbrocený přes Paříž, jeli na bruselskou výstavu a po celou dobu svištěl mezinárodní rychlík a fičel a pískal. Nakonec přiletěli domů do Prahy. Dokonce tůčkem. Přistali na letišti a někdo křičel horké párky a čerstvý mlíko a čokoláda a marmeláda a Pepiku nezapomeň zalejt fíkus. Tak jsme doma, tatínku, řekla maminka. To jsme užili, viď? To jsme, řekl tatínek. Těžce a nerad se zvedl. Prohnaný blondák si otřel spocené čelo, bylo to velké, namáhavé číslo a už je trochu zapomněl. To já viděl hezčí představení, řekl tatínek. Tam byli malí pejskové a ty měli myslivecký kloboučky se štětkou a uměli štěkat. Na tý louce zelený. To bylo v té Itálii, tatínku? Řekla maminka. Ne, řekl tatínek to bylo v mladý Boleslavi. A když odešli, prohnaný blondák si lehl na kavalec a díval se teskně na strop. Nad ním svítila malá trhlina, kterou jakoby někdo ucpal zlatem. Komu se podaří chytit na kampě takový podvečer, může mluvit o štěstí. Ale děti necítí ještě štěstí z krajiny, z kompozice řeky a trávníků, z nízkého namodralého nebe, z šednoucích domů. Děti nikdy nevykřikují, ach, jak je to krásně, anebo jak zdravě se tu dýchá. Děti prostě dýchají. Toho dne bylo na kampě málo chodců, ale všichni chodili jako omámení procházel se tu starý herec s mladou dcerou a štíhlá baletka s kočárkem. Bylo ticho, jako před začátkem představení a bledý reflektor měsíce měl ještě reostat na malých číslech. Před krámkem z prášky na nádobí maloval malíř bílé svícny kaštanů. Byl modernista a maloval kaštany jen tajně, když už to bez nich nemohl vydržet. Nemluvili bychom o něm, kdyby nenosil černý svetr až ke krku nad kalhotami zrezatého Manchesteru. Byl to ten svetr, na který tolik čekala Slávka, i když ho sama neupletla. Tatínek a maminka šli z klesle tím pohádkovým náměstím, on vpředu, ona za ním, couravě, ale už bez elánu. Unavení a nabručení. Bylo po svatební cestě. On si může dát alespoň ruce do kapes, řekla si maminka, ale já nemám kapsy. On má různé kamínky a provázek a nůž jako rybičku. A co mám já? Já měla tu kitku, ale kde je? Utěšila se vzpomínkou na svatbu a na namalovaná okna v bedně. Na nádobíčko a rádio. A šla za ním poslušně, skormoucená a věrná. Ona si myslí, že ji vedu, řekl si smutně tatínek. Ale já netrefím domů. A v tom spatřil velký kaštan a pod ním malíře v černém svetru. Nepoznal ho hned, až za chvíli, ale tím více se zradoval. Otočil se k mamince a vykřikl. Hele, tady je ten malíř, co nám dal degret. A oba se rozběhli k plátnu, na kterém bílé svícny kaštanu již začínaly hořet odleskem nejposlednějšího slunce na západě. Stáli za ním chvilku, koukali a jen oddychovali. První se osmělila maminka. Pane malíři, znáte nás? Poznal je a měl skutečně velkou radost. Neměl nikdy hodinky ani děti a proto ho nenapadlo, že by už měli být doma. Poškraval se pod svetrem, kde ho vlna kousala na nahém těle a řekl. Jak to, že nejste v bedně? My jsme měli tu svatbu, řekla maminka. Kvůli tomu degretu, aby jsme mohli v té bedně bydlet. A byli jsme na svatební cestě, ale teďka jsme zase ztracený. Takto ten malíř všechno složil a šli. I s tím namalovaným kaštanem, s paletou plnou barev a štaflemi, přes Karlův most. Šli i dál pěšky, protože nikdo z nich neměl na tramvaj. Bylo pozdě a u křižovníků zvonili klekání. Malíř zůstal přes noc v bedně. Bydlel daleko a nechtělo se mu už nikam jít. Neudělal to nakonec poprvé a nikdy toho nelitoval. V noci se několikrát probudil, jednou, protože špatně snášel přímé světlo měsíce. Po druhé ho probudil ďábelský kocour, který seskočil z nízké střechy garáže a strašně se vylekal, když bedna nebyla prázdná. Malíř si na ní posvítil zápalkou a kocour vycouval na hrben, naježen a připraven na nejhorší. Měsíc mu svítil na špičku ocasu, který varovně trčel nahoru v podivném oblouku a připomněl malíři klarinetový saxofon. Po třetí, a to už bylo kránu, ho probudil pan Masopust, kterému se natrefil pohřeb starého pána po starém způsobu. Pan Masopust dopřál jeho ubohému tělu komfortu současné dopravy a vdova ho pohostila jablečným vínem vlastní výroby. Jež ležel ve sklepě 22 let. Dále štrůdlem, protože pocházela z jablečného kraje a nakonec jitrnicemi z prasat, která skrmila přebytek jablek. Pan Masopust zakopl obednu a nočním tichem se dlouho rozléhal nářek nad pohmožděným palcem. Ona ta bedna tu leží a leží, bědoval pan Masopust. A je k ničemu a možná, že ji vůbec dovezli omylem. Já tu bednu zítra rozsekám. Malíř ho nechal, vtáhl do sebe trochu výparu jablečného vína, namíchal si to s měsíčním světlem a vystačil s tím spát až do rána. Ráno si protřel oči, aby dobře viděl, a čekal na slávku, až půjde pro mléko. Pak se rozhodl, že počká, až půjde s mlékem, protože měla vždycky ráno velký hlad, zejména, když večer nevečeřel. Když ho Slávka uslyšela pískat, upravila si hezky a rychle výstřih na bluzičce a prolédla se v okně zprávcové. Měla jen starost, nebudeli slyšet, jak jí tluče srdce. Věděla, že žena má přicházet na schůzku upravená a ne příliš dychtivá. Ahoj, řekla malíři kde se stoulal. Já sem nesmím, řekl černý svetr, tak jsem přišel zas. To by se to mluví, řekla Slávka trpce. Chodíš si kam chceš a kdy chceš. Dej mi napít, řekl malíř. Nezbyl ti nějaký rohlík? Zbyl, řekla Slávka a něhou málem spadla do bedny. A pak si k němu sedla, aby viděla, jak mu chutná a říkala si, že tak docela hej mu není. Podívala se na Pavlač, jestli je nikdo nevidí, a pak sklouzla na dno k tomu namalovanému gauči. Jedna plus půl, který nestál ani halíř. Ozdobná prsíčka ji vykoukla bílou halenkou jako dvě hladová písklata a malíř na ně položil ruku od mouky a mléka a běloby, kterou se malují bílé svícny kaštanů. Nech ne, řekla Slávka slábnoucím hlasem. Já s tebou nesmím chodit ale nebála se nikoho a ničeho a kdyby na ní koukali ze všech pavlačí světa, ležela by tu takhle docela na dně, přestože ještě neměla volební právo. Podala mu ústa, namalovaná rtěnkou pastelového odstínu a zdálo se jí, že ta bedna je velká loď a že se mocně houpá. Nech jiné pero, otrlejší, popíše nezřízený výprask, jehož se dostalo tatínkovi a mamince toho večera, který byl tak namodralý na kampě. Bolestné je poznávat znovu a znovu, jak naše nejkrásnější sny končívají vařečkou. Odpusť nám, bílý závoj, odpusť nám, kytičko bramboříků, zapomeňte malované záclony. Já vím, ono to všechno přejde, ale nakonec nestalo se vlastně nic. Děti spí po výprasku zvlášť dobře, a rodiče pak jdou v noci do sebe, neboť po každé vině následuje smíření a po každém trestu odpuštění. Ráno bývá moudřejší večera. Ráno, jakmile malíř odešel, objevila se u bedny maminka v čisté zástěrce, trochu pobledla a uplakaná. Teskně bednu pohladila a vymetla dropty od rohlíku. Teprve zahodnou chvilku přišel tatínek. V nažehlených trenírkách také trochu pobledlý. Ahoj, řekla maminka. Tě pic, pravil tatínek. Já si s tebou nesmím hrát, vzdychla maminka. A trochu se styděla. Já si s tebou taky nesmím hrát, přiznal tatínek s ulehčením. A pak si oba vlezli do bedny a sedli si každý do jiného kouta zády k sobě, tatínek k televizoru a maminka na gauč. To je škoda, že si nesmíme hrát, řekl tatínek. Já musel dát čestné slovo. Já jsem taky dala čestné slovo, řekla maminka. A dokonce velké čestné. No jo, řekl tatínek. Už je to tak. Tak pusť rádio. Maminka radostně otočila nakresleným knoflíkem, zavrčela, prskla. Tak dokonalou atmosférickou poruchu by neudělal ani pán Bůh. Zase sifonie, řekl tatínek a byl smutný. Pořád ty sifonie, tatínku, přitakala maminka. To je škoda, že si nemůžem hrát, řekl tatínek. Já přeperu ty záclony, řekla maminka, a pak ti dojdu táto pro pivo. Až vyleze papoušek, řekl tatínek, vytrhnu mu zelené péro. Já ti pak to péro dám a budeš ho mít. Pak oba usnuli, přitulení k sobě zády unavení po velké svatební cestě. Tak je našla Slávka, která si přišla pro zapomenutou rtěnku. Vedle ní našla ještě chomáček chlupů z černého svetru. Zase nám vlezli do té bedny, pomyslela si, jako by jinde bylo málo místa na hraní. Ale pak jí napadlo, že místa na hraní je skutečně po skrovnu a nechala tedy ty dva spát, přitulené k sobě zády. Zřejmě měli oba stejný sen, protože se v bedně slabě ozýval hukot rychlíku, který se právě rozjel. Pára krátce vybuchovala, kola hřměla rychleji a rychleji. Jako by ta svatební cesta měla teprve začít. Vysoko nad nimi byl čtverec zelenavého jarního nebe, obhroubený o kapy. Na střeše trčel lesík antén a každá z nich vypadala jako člověk s rozpřaženýma rukama, který se na křižovatce snaží zastavit něco, co zastavit nejde. Každá anténa chtěla pochytat všecky vlny, ale chytila vždycky jen krůpěj světla, které steklo dolů po drátě. Velké moře bez břehů proudilo všemi směry nahoru a dolů a země se v něm pohupovala jako papírová lodička. A v té lodičce seděli tatínek a maminka. Tatínek vesloval a maminka mu pletla černý svetr.